Tak to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to, kurva, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome! Zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty zmrdi tady ještě klidně můžou bejt. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte je. Šťastný lov. A podobně. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Jasný. Rozmlátíme jim držky. To tedy rozhodně ne. Tam se v tomhle městě poděl respekt Franku. Chápe na ulici si dovolují na sálu. Hej, jdeš si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jedeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat, chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale... Držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. Commentators are blaming the rise in criminality, thievery, racketeering, and other gangsterism on the economic downturn and resulting social deprivation. In the greater Lost Heaven area last year, there was a sharp increase in the number of gang-related incidents, and the chief of police was moved to create a gang task force, known informally as the Rat Catchers. But Governor Wells, who has suffered criticism for his handling of the increase in violent crime, thinks otherwise. He said, there can be no dispute that times are hard for many. Jobs are fewer and farther between. To je dost. Jsem prochcanej na kost. Proč by zmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Nebo bejt je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. Podle mě je fajn. Tome, jak jde o ženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek.
Nazdar, ty tlustej bastarde, jak se vede? Čutmau, lůčín, li zháň odej čín, čen li sencen svojou ke čín bájsej čulej. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Bife, máme práci. Běž nahoru, prosím. Můjom je fejcaj. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Pár šašků nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Bife. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Zas někdy. Hele, Pauli, co ty prachy? Klídek, jenom čekám na Cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. No, co tam šlo? Ty máš s Bifem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, jo, dostane podíl, ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázy, až je uvidíš? Jo, ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. Provedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to sami. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít bokem. Tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej! Billy, to je ten šmejc noci! Padáme! Naběhněte na něj! Palejte se! Tohle! Co to padá, když se tu nás někdo sere? Rozbijte ho! Tenhle je mu! Ublížíme ti! Tamhle tudy. Jo, tak dobře. Billy, musíme vypadnout, dělej. A ty, utíkej. Obejděte je zbor.
tomu smrdovi se dostaneme přes hromadu smrdů. Zmasakruje! Bože, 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 musíme k autu, Tome! Zmizí! Dělej! Nesmíme je ztratit! Musím to být! Dávej pozor, Tome! Silnice jako řeka. Neboj, mám to pod kontrolou. Tohle byl poslední. Jsi viděl, že by se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcánky tečou z káry. Ještě budou litovat, že se na Sáru vůbec podívali. Ten pitomej šmejt si to zařídil sám. No tak tohle myslím už nerozchoděj. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou.
Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést sáře? Jo. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty.